Remedial pletadlo. Do taký remedial. Vy? Taký, no. Ondra, skutá. To je námi šurbováče, to je moc velký. Jajku, dva kutilové. Malinký. Ale to bude dělat macek, viď? Já. Ne, to asi neumíš, čo? Pozor, ta špiť ostrý, nedáš to do pusy. To nedáváš do pusinky. Opravář číslo 1. Macek. A je to. Ten by furt něco šrouboval. Já to. No. Tak, no víš, jak je to, nese šikovný na to šroubování. Řekni, teto, Marško. A opraváš číslo 2. A, šroubujte, chlapci, šroubujte. Si to vem já. Tak si to vem, no. Počkejte, ne, no jo. To stopni, pauzi. Čura. Jsi to zmášel už? Jo. Kecáš. Jo, už to zdejší. Ondrášku, jdeme. Ondrášku, běž. Teď jsme to otevřeli. Jo, ty tam nemáš ani baterky, víš, totiž. A ne, jaký to je, na tuškový, nebo? Na tuškový to není, to je na tady ty malinký baterky. No, vidíš to. Jo, tak tady to pohlídáme teď. Ať se ta hlídá. A to tam budou asi tři. Tři. Jo. No to budou tři. Tak tři uděláme nůžkama, jo? Jo. Pak jo, tři. Tak tady to uklidíme. Tady to, jo, tady to potřebuji ještě. Tady to už nepotřebujeme. To uklidíme, Ondrášku. Ne, to si mořím já. Jo, držet, jo? Jo. Ne, to drž. Tady jenom to drž, jo? Jo. A tři tady svatru, jo? Jo. Už ne, ne. Baterky odebírat. Jedna baterka. A baterka. Jednu baterku. Ukažte ti letadlo. Jdeme. No, letadlo, no. Jdeme mi. A spakalo. Já nemám kakao, já mám kafe. Ty musíš pít čaj. No. No, ty nemůžeš kafe. A se trejdama tam. Tak, Ondrášku, letadlo mi dej. Jak to odtělí? Ne. Ondrášku, ale sedni si. Tak to vypneme. Video? Jo, vypni to. Tak, u Větranců jsme byli, koupili jsme baterky, Větranc byl hodnej. Dal nám to ještě do toho. Teď to jenom zašrubujeme. Já to zkusím. Ne, ty to neskusíš, protože jsi ještě malinký na to. Já. Jo. Protože středa se do toho nestrefí. Tady na takovýhle práce tyhle je levej. A ty z toho stolu svez dolů, jako. Dolů z toho stolu. Tam se papá na stole. No. A půjčuje ten šrubovák. A bliká to, vy? Kapitán nějaký. No, ale co tomu? Kapitán říkal, že žádný turbulence. Tak dolů. Dolů? Ukaž prasátko ještě. Nemáš prasátko. Ty ženský prostě umí opravit všechno. Marša našla dírku do letadla. No, a je to. No, tady Ady, Ondrášku, je letadlo? Ondrášku? Tak. Máš aero. No, ty tady budeš hodit nějaký čudlík.
Můžeš to poslat mámě.